Troška sa mi toto. Troška sa mi páči, ale až tak nie. Čaute, vítam vás u tohoto live streamu. Sorry, že som musel toto. Ten minulý live stream endnúť. Tak. Toto sme zás. Čo už počítam? Ideme hrať Provin. Ešte pět minút. Keď chcete poznať Epic, tak sa spýtajte Nightbota, dáte tam tú čiarku a potom tú bodku dole a dáte tam Epic a potom budete poznať môj Epic. Tak viete. Jaký si štýr? 54. A ty jaký? Koupil si nejaký týry? Ne. Ja 46, neviem. Nice. Si koupím asi týry, neviem. Jsem ani nechce. Přejmenujem se pak. Jo. Až budu mít písivku, tak si přejmenujem. A jo. A vlastně asi já budem mít nový account. Ne. Nebudem. Tak si iba přejmenujem to jméno. Alebo proste toto, ja kúpim toto, dve 10 eurové PlayStation karty a potom dám ti ten kód. Ne, pôjdem sa, ty kúpim. Ne, ja to môžem kúpiť. Jo. Ty máš púsko? Ne, ale ja nevím proč, ale môžem, mám tak glitchnuté a môžem proste hrať na toto, hociaké hry. To dal, víš, ale já nemám pusko. Musíme tilty, jdeme si pro pumpy. Okej. Jo. Ty vole. Pojď sem dozadu, pojď sem dozadu. Už mám pumpy. A tady tak. Tebo jsou dva, smáně tři týpci. Oh shit, ouch. Jak jsi vzal? No? Máš taky pumpu? Jeden, nice. Mám málo. Nice, let's go. Pojď. Čus, samo, že prý 5 minut. Víš, co se tam nejde? Ale to nejde. Fuck. Tak mám invite hned. Počkej, hrajem, proč mi to... Pozvem takých týpkov do live streamu. Už jsem tě zvednul, pojď hraň. Oh my god. Máš taky náboje do shotguny? Mám 8. Jo, dám ti. Tady ještě byly tak 2000 efektivní kde. Jo, ale reboot. Jo. Pojď. Aha, tady, na baráku. U mě. Baráku? Jo, u mě. Pojď. Jo, tím. Kdybych tam měl granát, počkej. No jasný, no sniper. Ne. Oh shit. Somebody. Škoda. Nevadí.
samo. Teraz sa niekam šiel. Tak mám možný. Aha, čakaj. Koľko máš hodín na streame? Hodín? Teraz som iba začal, lebo toto musel som endnúť. Koľko? Mám hodinu alebo ľudí? Ľudí. Aj mal som 4, ale teraz mám 0, lebo som musel toto restartnúť stream. Lebo mi povedali, že toto, že mi loguje stream. Epic. Bosky. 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 Vole, na streamu, ja som si zapol, že keď niekto komentuje, tak mne to povie. Vieš, že toto taká jedna ženská. Wow. Tak si vole. Kam, kdybych videl tohle z toho účtu, bych tam hral. A tenhle účet bych nikomu dal. Giveaway. Ale ne, by si nechal tento účet, tak keby zase toto ti hackli, alebo niečo, alebo toto. Tak by si... No, to je pravda. Čak mám ten účet a hral. Jsem viděl ten nový pack, nebo co to... ten pavouk, ale v bílým. Pavouk, ale v bílým, proto to? Ten pavouk, jak je... Nevím, Spider-Kline, nebo co? Jo, Spider-Kline. No? Jo, aha. Co, jako, skupin? Jo, že bych jen skupin. O, to bude 102 tady box. Nebo by mohli přidat ten čip v normální barvě a dát styl. Chápeš? Jaký barvě k tomu. Máte zbroně? Ne. Mám tenhle barák, prosím. Jo, tam všechno. Jsem potřeboval. Dory ti! Jasný, to je debil. Ja sa zase milión rokov neskôr. Jo, stupidový. I bych aspoň mal taktikálku, nebo akciál s toho. Nice. Nice. Kde máte karty? Tam, vzadu. Někde. Někde.
asi do Snooby, ne? Nebo... Počkaj, kde? Počkaj, Snooby, alebo Tilted. Albo Loot Lake. Mm-hmm. Ale asi Tilted, alebo Loot Lake. Mm-hmm. Lebo Snooby toto nie je zóny. A choď do zóny, ešte už. Já si jdu do Lulíku, že? Can I play with you? Can I play with you? To je ta slepá, před chvíli tady nebylo. Týpek sa pýta, či, ne, či môže s nami hrať. On měl do bílý. Yes or no. Další. Vieš po slovensky? Jo. Ten týpek. Vieš po slovensky krata?